Dobrý den i ode mne, já se tedy jmenuji Ondřej Šváb, jsem vedoucím oddělení kosmických technologií a aplikací a v krátkosti bych vám chtěl představit spolupracující pozemní segment Sentinel, což je iniciativa Evropské kosmické agentury, na které spolu s CESnetem intenzivně spolupracujeme, za co bych chtěl v první řadě poděkovat, protože ta spolupráce je naprosto fantastická. Družice Sentinel jsou páteří kosmické komponenty programu Copernicus, což je program Evropské unie. Evropská kosmická agentura právě dodává tu kosmickou komponentu a tyto družice poskytují data, která jsou následně využívána pro vytváření služeb nad těmito daty, a to služeb základních nebo služeb takzvaně downstreamových, to znamená těch, které jsou založeny čistě nad tím, co družice Sentinel poskytují. V současné době na oběžné dráze už obíhá 6 družic, nicméně tady vidíte pouze 4, protože všechny družice jsou plánovány do páru. To znamená, v současné době Sentinel 1 A a B, 2 A a B a Sentinel 3 A jsou na oběžné dráze, stejně tak jako Sentinel 5 P, prekurzor, který odstartoval v říjnu letošního roku. Tato data se dají využívat pro nejrůznější aplikace, ať už řekněme v průmyslu, případně vědecké, protože jsou to prostě data, která se dají použít. Dají se použít v mnoha vědeckých odvětvích. Prapůvodně vlastně tyto družice jsou následovníky vědeckých družic, které dříve Evropská kosmická agentura vysílala na oběžnou dráhu a postupem času se zjistilo, že ta data se dají skutečně používat i v každodenním životě pro zjišťování každodenních informací, které jsou potřeba v různých odvětvích. Těm konkrétním příkladům se dostanu dále v této prezentaci. To znamená radarová data, konkrétně družice Sentinel 1 A a 1B se používají pro například v oblasti zemědělství, bezpečnosti, pro mapování povodní, vlhkosti půdy, sledování poklesů nebo posunů infrastruktury, na což máme několik projektů. To rozlišení se pohybuje v rozmezí 40 až 5 metrů. Časové rozlišení, to znamená, jak často ty snímky jsou k dispozici, se pohybuje v rozmezí 2 až 3 dnů vzhledem k zeměpisné šířce, v jaké se Česká republika nachází. Co se týká dat ze Sentinelu 2, to jsou čistě optická data, která jsou k dispozici jednou za necelých 5 dní. Což je velký posun, protože dříve tato data byla k dispozici s výrazně nižším časovým rozlišením, zhruba 14 denním. Možná, co jsem neřekl na začátku a velmi důležitá věc je, že tato data jsou k dispozici bezplatně, zdarma pro jakékoliv použití. Pro vědu, pro podnikání, pro potřeby státní veřejné správy. Kdokoliv bude chtít si tato data stáhnout, tak může zcela bezplatně v rámci plného otevřeného a bezplatného přístupu Evropské kosmické agentury, respektive v rámci datové politiky Evropské unie. Ta optická data se využívají jak pro sledování vegetace, tak pro mapování rizikových jevů. Používají se ke sledování stanovišť, vytvářejí se na jejich základě indexy, a to jak indexy sledující životní prostředí, tak například indexy ekonomické, které se dotýkají aktivity na jednotlivých místech země, odkud se špatně získávají informace. Může to být například Čína nebo Rusko, ale to už jsou asi příliš extenzivní aplikace. To prostorové rozlišení se pohybuje v řádu 10-20 metrů, záleží na konkrétním pásmu, to 60-metrové pásmo je pouze pro korekce, takže se v podstatě nepoužívá pro běžnou aplikaci. Dále Sentinel 3 jsou data optického a radarového charakteru, navazuje na předchozí družici Envisat, která vykonala mnoho práce, do dneška je na ní založeno přes 15 000 vědeckých článků, takže určitě je to následování hodný příklad. Ta poslední mise, která v současné době je na oběžné dráze, je Sentinel 5 Prekurzor, zaměřená na chemii atmosféry, na znečištění ovzduší, sledování ozonu. Opět těch aplikací je celá řada, tvorba indexů pro sledování klimatické změny a tak dále. Časové rozlišení jeden den, to znamená každý den z celého světa jsou k dispozici nová data. Už z toho plyne, že se jedná o ohromné množství dat. Tady ještě v krátkosti vysvětlení, k čemu je dobré jiné než viditelné světlo. Hovořil jsem o multispektrálních datech, to znamená ne to, co vidíme, nejen to, co vidíme klasicky lidským okem, ale také data nebo pásma, která jsou z oblasti termálu, nebo termálního pásma, nebo z oblasti radarového
zobrazování, to znamená mikrovlnné pásmo. Stejně tak je možné, jako z tohoto snímku je možné přejít k tomuto, kde vidíte, jak vypadá oblast severočeských uhelných dolů. Zde v klasickém RGB zobrazení, tady už dokážete rozlišit, kde je vegetace a kde jsou holé plochy. To červené je vegetace, to tyrkysové jsou holé plochy. Tady už je potom patrné rozlišení vegetace na jednotlivé druhy, to znamená, kde co roste, a tady potom rozlišení holých ploch, to znamená, jaké povrchy jsou na tom konkrétním daném místě. Jestli je tam hlína, jestli je tam asfalt, jakýkoliv další jiný materiál. Zde je potom jedna z mnoha aplikací pro mapování plodin a vegetace, kde vidíte, že tímto způsobem lze mapovat velmi jednoduše pole v České republice a získat tedy přesnou statistiku o tom, co se kde pěstuje. Samozřejmě díky časovým řadám je potom možné i z pohledu vědy vystupovat nejrůznější jevy, které třeba ovlivňují růst plodin a mají charakter nikoliv lokální, ale řekněme trošičku širší, zabývající třeba celou Českou republiku. V případě radarových pozorování opět záleží na konkrétní vlnové délce, na konkrétním použitém bendu. Tady vidíte, jak postupně se propracovávají delší vlnové délky ke stále, řekněme, hlubšímu pohledu dovnitř, například v lese, ale jinak to samozřejmě funguje i pro sledování například povodní. Tady vidíte, ta modrá maska jsou vlastně povodně konkrétně z roku 2013 na Moravě, jedná se o oblast Nových mlýnů nebo Novomlýnských nádrží. Velmi jednoduše lze takto maskou vytvořit přehled zaplavené oblasti. Kromě sledování jevů, jako jsou záplavy, případně požáry nebo rizika záplav a požáru, jsou také aplikace, které se dotýkají například sledování výšky lesa. Nemusí to být pouze o lese, může to být i o stavbách, nemusí to být pouze o výškách, může to být také o defoliaci, o tom, jestli v daném lese je nějaký parazit, případně něco, co ovlivňuje růst lesa. Jedna z mnoha aplikací, která se používá ve Švédsku. Tady vidíte další z aplikací, konkrétně sledování nežádoucího pohybu země na základě zemětřesení, respektive zemského povrchu. Ono to vypadá jako taková duha, ale pokud si představíte viditelné spektrum od té modré až po tmavě červenou nebo červenou, tak každá ta vlnová délka znamená jeden posun v té vlně radaru, který toto snímal. To je snímek ze Sentinelu 1A, to znamená vlnová délka 5 cm, to znamená každých 5 cm je průběh jedné tady té vlny, jedné tady té duhové složky. Takže vidíte, k jakým změnám na tom povrchu vlastně došlo. K tomu se dá s velkou výhodou využít například pro sledování nežádoucích poklesů infrastruktury, jako jsou poklesy ve městech nebo deformace hrází, deformace jakýchkoliv v jiných staveb, případně ve vulkanologii se to velmi často používá. Tady vidíte poklesy hříma, tak jak se postupně propadá dolů. Tady vidíte vlastně příklad poklesů na jedné z hrází. Toto jsou data už nikoli z družic Sentinel, ale z Cosmo SkyMedu, což je italská družice. V České republice se snažíme dělat něco podobného, to znamená využít data Sentinel 1 pro sledování poklesů mostů. Toto je jeden most na dálnici D1 u Ostravy, kde díky využití tohoto přijímače je možné sledovat až milimetrové pohyby té infrastruktury, jak postupně klesá. Uvidíme, co nás tím teďka udělá to zemětřesení, které proběhlo včera na Ostravsku. Tak, samozřejmě snímky se dají použít i k dokumentaci území. Tady vidíte oblast, řekněme, Císařského ostrova, ještě s lávkou. Ono to možná není moc dobře vidět, tady už je bez lávky. Tady pro porovnání oba dva snímky těsně vedle sebe, abyste si mohli udělat představu zhruba, jaké rozlišení ty snímky mají. Je to 10 metrů na pixel. Těch aplikací je samozřejmě celá řada, jejich obrovské množství, není prostor zde věnovat se úplně všem. A je to v podstatě i na vašem zvážení, k čemu všemu byste tato data mohli využít.
Ještě než se dostanu k té druhé části prezentace, která se zabývá právě spolupracujícím pozemním segmentem, připomenu 6 družic Sentinel na oběžné dráze a pozemní segment, ten evropský, je v tuto chvíli v provozu, nicméně je velmi vytížený, připravuje se jeho nová varianta, v rámci které spadá do jedné z těch částí, z těch škatulek, také národní iniciativa spolupracujícího pozemního segmentu Sentinel, která slouží jak k uložení dat, tak i k distribuci. Vzhledem k tomu, že se tady nachází i vědecká komunita, tak samozřejmě i k výpočtům aplikací nad těmi daty. Tady je vidět přehled toho evropského řešení, aktuálně uloženo přes 38 petabajtů dat. Z těch 6 družic, připomínám, bude 2x tolik, takže těch dat bude ještě výrazně více. Aktuálně registrováno téměř 105 000 uživatelů, jsou to data měsíc stará, to znamená, dneska už těch 105 000 tam určitě bude. A vidíte, že ty nárůsty, řekněme i počtu stažení, jsou celkem pravidelné. Tady je vidět způsob distribuce dat Sentinel k uživatelům, buď to v rámci otevřeného přístupu, kudy chodí těchto 4 000 lidí, nebo v rámci spolupracujícího pozemního segmentu, což je případ, který bychom teďka chtěli, nebo který už se začíná realizovat i v České republice, případně prostřednictvím datového hubu pro mezinárodní spolupráci, anebo datového hubu pro služby. Dále bych se tedy věnoval té části spolupracujícího pozemního segmentu, což je, jak jsem říkal, iniciativa Evropské kosmické agentury s cílem maximalizovat využití dat ze Sentinelů v členských státech Evropské kosmické agentury. Vyjádřili jsme zájem o ColGS ve formě MirrorSight, to znamená Collaborative Ground Segment, odtud ta zkratka ColGS, ve formě MirrorSight, to znamená zrcadlového úložiště, a ty výhody, které plynou vlastně z takovéhoto uložení, vidíte zde. Je to širokopásmový přístup k centrálním serverům, který budeme mít k dispozici po podpisu smlouvy, který plánujeme na leden letošního roku, už je vše vyřešené a takzvaně vypapírované. Je to určitě o lepším technickém přístupu, o možnosti využívat dlouhé časové řady, protože data máte na jednom místě, v jednu chvíli. Není zatím doposud jisté, jestli všechna data budou v Evropě skladována kumulativně, to znamená, jestli tam nebude docházet k promazávání časových horizontů, a tím pádem, jestli ty časové řady nebudou postupně řídnout. Ten samotný spolupracující pozemní segment najdete na adrese colgs.czechspaceportal.cz, kde jsou obecné stránky spolupracujícího pozemního segmentu, ta infrastruktura samotná je uložena na CESnetu, se kterým, jak jsem říkal, velmi intenzivně na této věci spolupracujeme, za což děkuji. Zde jsou vidět webové stránky, které vypadají přibližně takto, s odkazem na datový sklad, ale také na uživatelskou příručku, kde se dozvíte o tom, k čemu všemu můžete data použít, jaké mají parametry, jsou tam popisy dat, popisy aplikací, těch informací tam zatím není příliš mnoho, nicméně snažíme se je postupně doplňovat. Tak to vidíte, jak vypadá v současné době to samotné prostředí. Můžete buď to data stahovat přímo prostřednictvím API přístupu, a nebo prostřednictvím webového rozhraní. V současné době jsme na tom tedy tak, že tento segment běží a funguje, a operátorem je tedy CESnet. V případě, že budete potřebovat využít nějaké výpočetní kapacity z té akademické sféry, tak velmi pravděpodobně vám CESnet bude schopen toto zajistit, protože kromě uložení zajišťuje i konektivitu, výpočetní výkon a základní správu těchto účtů. V současné době je tam celkem 42 uživatelů, což není mnoho, nicméně ta iniciativa je ve svém začátku náběhu, a tady vidíte, že polovina těch uživatelů je z vědecké výzkumné sféry, dalších 9 jich je z oblasti vzdělávání, pouze 4 jsou komerční, ale předpokládáme, že v té komerční sféře nastane nějaký posun a nárůst. Tady už jsou potom vidět objemy stažených dat, zatím nejvýživnějším byl listopad, za prosinec je to pouze do
tuším, že 7. nebo 5. prosince tato statistika, takže ten prosinec ještě vyroste. Co je důležité říct, ta data jsou k dispozici 10 až 30 hodin po nasnímání, to znamená, že jsou relativně čerstvá a aktuálně v infrastruktuře CESnetu 37 GB dat. Poslední dva slajdy, na které bych chtěl ještě upozornit, se týkají samotné Evropské kosmické agentury a jejich programů. Můžete se hlásit do programů, které se týkají jak zpracování dat, tak rozvoje infrastruktury. V případě pozorování Země jsou to programy EOEP, rámcový program pro pozorování Země, kde je 7 milionů euro pro využití do roku 2021. Ty projekty vycházejí postupně, je k dispozici pracovní plán, kde se můžete podívat, jaké projekty se na kdy chystají, ať už se to týká zpracování vědeckých dat, anebo rozvoje infrastruktury, případně distribuce dat. Tím druhým programem je Evropský Copernicus, který částečně běží, ta distribuce dat na síti Giant, a je tady aktuálně ve výstavbě páteřní systém evropské distribuce dat a jejich uložení. Tady vidíte, jak stoupají příspěvky České republiky do Evropské kosmické agentury. V příštím roce to bude opět kolem 32 milionů euro, které budou v těch projektech k dispozici. Poslední slide se týká právě onoho z pozemního segmentu, který připravuje Evropa. Tak to by to mělo v budoucnosti vypadat, to znamená jakási back office a následně, která bude zajišťovat uložení a distribuci dat do jednotlivých národních iniciativ pro potřeby Evropské kosmické agentury, EARSC, Evropské komise a dalších uživatelů. Pardon, tak ještě jeden poslední. A to je slide, který se týká katalogu, který aktuálně vydáváme, který obsahuje všechny firmy a akademické subjekty, které mají nějaký projekt z ESA. Už je tam zařazen i CESnet, bohužel zatím se starým logem, ale to do příštího roku věřím, že napravíme v elektronické verzi taktéž. Ten katalog rozesíláme nejrůznějším subjektům, takže je to i jakási reklama pro vás, pro CESnet, že je tady další subjekt, se kterým je možné navázat úspěšnou spolupráci. Já vám děkuji za pozornost a omlouvám se za mírné přetažení oproti plánovanému programu.